No, pane, mě by zajímalo, jako kolik toho, tak zhruba, nevím, za ten týden se odebere? Tak, jako ta krabice, to není žádné slovo. Jo? No. Černé, no a tak dívám se, že třeba červené už tady nemáte. Červené budeme neskopit. Jo? A jak často tak? Ne, tak jako, než abych si to zapisoval, jo? Tak jo. Ne, to si nikde nepoužije, jo? To se nebojte. To, a jak často ho objednáváte zhruba? Protože no, oni... No? Teď jsme ho objednávali tak, já nevím, 14 dnů po jedné krabici. Po jedné krabici, aha. Jo, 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 jasné. Oni tam teďka dělají takovou menší akci, že dávají 50% slevu, jako, ale 14 dnů jedna krabice, no to by se muselo objednat víc, no. No jo, my to bereme přesko to, my jste posílali. Tak to je přímo, jako z Mikulova, přímo té firmy. My totiž, když nemáme smlouvu s nějakou firmou, aha, tak vás nemůžeme. Jo, takhle, jasně. No, jste musel s naším ředitelem pomůžit a udělat si smlouvu, jinak to nejde. Jo, jo. To bereme přes Hrušku nebo přes Hrušku. Jo, to berete přes Hrušku, to ne? Tak to máte docela pak dražší, si myslím, jo? Ale tak... No, přes Hrušku, no, toto jsme měli z Hrušky a to máme přes Globila. Aha, jo, jasně. Tady ty hradisvice a prostě. Jo, já jenom dělám takový menší prostě, no, jako, tak nezlobte se, že... Ne. Jo, jasně. To pokud. Tak jo. Říkáte jenom tak zhruba jedna krabice za týden se... No, více ne asi. Tak to tady, protože jako co se ví, jako třeba v Brně, jak to je, tak tam to jde úplně na dražku, jo, tam žáci jsou... Tak na kolejích se to více prodá, kdybyste šel na kolej na dejmu, tam jako děcka jsou ubytované na více, tam více to jako kupujou, ale tady spíš kupujou ty flaškové a spíš alkohol. Jasně, takže, jasně. No, určitě, no, víska lepší než víno, no, co je dneska svět. Dobře, tak děkuju, nastanou. Děkuju za malo, nastanou.